hasičská vozů a slavnostní předání našim hasičům Hrbová a Svařenová. Zároveň vítám naše hosty, děkana velkometřické farnosti, pana Šukuříka, starostu města Velkého Mezeříčí, pana inženýra Kaminarase, vedoucího školství a odboru pana inženýra Stupky, vedoucího správně oddělení pana inženýra Švece. Zahasiče. Dobře, a teďka něco z historie, ale pouze pár vět o hasičích Hrbová, Svařenová, o autu. Takže jenom pár větami. Do roku 2051 nevlastnili naši hasiči žádnou požární techniku, až koncem téhož roku získali požární stříkačku PPS 8. Tu vlastní dodnes a jsou na ní právě hrdí. Je funkční a ve výborném stavu. Velkou zásluhu na opravě této stříkačky má strojník pan Josef Pacal, který se podílel na její generální opravě a právě mu patří velký dík. Počínaje rokem 1983 se podařilo získat novou stříkačku PPS 12, se kterou se naši hasiči následně zúčastňovali všech hasičských soutěží. Bohužel, technika jde neustále dopředu a i tato stříkačka musela být nahrazena v roce 2018 novou, aby naši hasiči byli konkurenti pořádaných hasičských soutěžích. Zároveň byl zakoupen a upraven vozík za hasičské auta pro tuto stříkačku. Co se týče zázemí hasičské zbrojnice, postupně se nám daří společnými silami rekonstruovat vnitřek budovy a venkovní části, včetně vybudovaného přístřešku. A teď konečně něco o historii hasičských vozidel. V roce 2001 získali naši hasiči velký automobil Alii a vlastními silami tento automobil opravili a udržovali v provozu. Během roku 2017 musel být jeho provoz ukončen a z důvodu celkového poškození. Po dobu 4 let byla podávána komisi pro místní správu a městského úřadu Velkého Mezeříčí žádost na dotaci nového automobilu. Koncem roku 2019 nám byla resortem vnitra a krajem Vysočina konečně přislíbená dotace. Výběrovým řízením byl vybrán automobil značky Ford od společnosti Trutnov. Zbývající finanční část nákladů byla hrazena městským úřadem Velké Mezeříčí z rozpočtu Hrbova a Svařenova. Po vzájemné dohodě s komisí pro místní správu a hasiči bylo vybráno nadstandardní vybavení vozidla, včetně vysílaček, zahrádky, speciální podlahy a tak dále. Ale toto vše vám představí už naši hasiči. Závěrem bych chtěl touto cestou poděkovat panu inženýru Švecovi za příkladnou spolupráci a pomoc při vyřizování dotace a koupě tohoto automobilu. Hasičům chci popřát za sebe i za komisi pro místní správu mnoho najetých kilometrů bez nehod a na druhou stranu velice málo požárních zásahů. Děkuji za pozornost. Bude obřad posvěcení tohoto nového hasičského auta. Prosím, postaňte. To je mé přikázání, milujte se navzájem, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo za své přátele položí svůj život. Vy jste moji přátelé, když děláte, co já vám ukládám. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co dělá jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, protože vám jsem oznámil všechno, co jsem slyšel od svého otce. Ne, vy jste si vyvolili mne, ale já jsem si vyvolil vás a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek, aby byl trvalý. Proto vám dá otec všechno, oč ho budete prosit ve jménu mém, to vám přikazuji, milujte se navzájem. Prosíme tě, sešli své požehnání na všechny,
kdo budou užívat tento nový hasičský automobil a budou pomáhat druhým lidem k ochraně lidí, majetku před zhoubnými požáry. Vzdal od nás každé neštěstí a dej, ať jsme všichni připraveni k pomoci a službě svým bližním. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Bůh dobrý Otec všech, ať vám dá všechny potřebné milosti, ať vám žehná. Amen. Ať vám udělí sílu a odvahu, jednotu a dobrou vůli sloužit bližním, bratřím a sestrám. Amen. Ať vás posiluje ve všech vašich dobrých úmyslech, ať vám žehná. Požehnej vám všem Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Všem krásné odpoledne, zároveň děkuji za pozvání, je mi ctí tady s vámi dnes být. Já jenom chci říct, nebudu vás dlouho zdržovat, jenom v krátkosti několik slov, protože si myslím, že je třeba říct, že sbor dobrovolných hasičů, nejenom že tady u nás v regionu, konkrétně Velké Meziříč, má opravdu dlouholetou historii, ale že to je, tak jak jsem říkal pánům tady hasičům, je to asi jediná organizace, jediný spolek, který slouží nepřetržitě veřejnosti, nepřetržitě slouží komunitě. Ať už za dob světových válek, za dob povodní nebo jiných živelních katastrof, tak třeba nedávno, kdy nás postihla globální pandemie, tak hasiči jsou přesně ty, na které se obracíme, na které je vždycky spolek. Takže já jsem velmi rád za to, že tady ta organizace nejenom ve velkých městech, ale i na malých obcích je schopna fungovat dále. Je to jediná organizace, která vlastně je takovou oporou, takovou berličkou té společnosti. Moc si toho vážím, moc si vážím toho, že i tady se vám to daří a přeji vám mnoho šťastných a úspěšných let do budoucna. Přeji to jak vám, tak vašim nástupcům, které jistě už vychováváte. No a v neposlední řadě vám gratuluji k tomu novému vozu, ať vám dobře slouží, ať s tím najedete mnoho úspěšných kilometrů a třeba s ním zažijete i nějaký zásah, na co se určitě těšíte a ať ten zásah je úspěšný. Tak jo, užijte si den, děkuji vám za pozornost. Takže děkuji panu starostovi. A především bych chtěl poděkovat panu děkanovi, že nám posvětil auto a obzvlášť bych chtěl poděkovat panu starostovi Velkého Meziříčí a ještě taky panu inženýru Švecovi, který nám podával během 4 let tady s naším malým starostou furt na dotace, aby jsme automobil dostali, který teda po 4 letech se nám podařilo získat. A touto cestou bych chtěl poděkovat všem hasičům, kteří se v dnešní odpoledne postarali uklidit všechno, přípravu a aby si to všichni dobře užili i vy. A tím vám děkuji. Naschledanou.